Většina z nás dobře odlišuje veřejnost od davu. Veřejnost je shromáždění víceméně příčetných jedinců, dobře kontrolujících své myšlení, cítění i chování. Psychologický dav je naproti tomu něco docela jiného. Jeho vlastnosti se odlišují od vlastností jedinců, kteří dav tvoří. Dav se podobá proudu vody a jedinec je jeho molekula. Začne se chovat jako automat nebo robot. Začne se chovat způsobem, kterým se do té doby, než se stal příslušníkem davu, vůbec nechová. Například s vražednou a sebevražednou ničivostí. A to od příslovečných lumíků, vrhajících se do skázy, až po tragický příběh krysařových dětí, příslušníkům vysoce civilizovaného německého národa, z níž udělal davy Adolf Hitler. Dav charakterizuje nedostatek rozumových schopností, nedostatek soudnosti a přehánění citů. Dav nezná pochybnosti, nezná nejistotu. Dav je lehkověrný, sugestibilní a nesnášenlivý. Pokud dav vůbec vnímá nějaké myšlenky, musí být jednoduché a podněcovat obrazotvornost. Dav je pak chápe jako celky, takže jsou pro něj absolutními pravdami nebo absolutními nesmysly. Sympatie davu nikdy nepatřily laskavému pánovi, ale pevné ruce vůdcově. Přitom je celkem lhostejné, zda jde o pouliční, kriminální dav, o dav sportovních fanoušků, o dav voličů na předvolební schůzi, nebo o libovolný dav jakékoliv sněmovny nebo parlamentu. Zvláštní vlastnosti a chování davu podmiňuje duševní nákaza, pravil francouzský lékař Le Bon roku 1895. Co o tom víme po 112 letech? Lidé, šimpanzi, opice, delfíni a pokusné krysy jsou sociální živočichové. Za jejich primitivní emoce, jako je hněv, zuřivost v případě lidí, bezbřehé nadšení, odpovídá neuronální síť v hloubce mozku, jejímž uzlem nebo vrcholem je amygdala. Pokusné krysy je možné chovat v páru. Jednoho člena páru vystavit těžké emoční zátěži a druhého nechat jen jako pozorovatele důsledku. Těžká emoční zátěž u zatíženého zvířete doslova rozsvítí amygdalu. Objevem je, že se u zvířete pozorovatele rozsvítí amygdala doslova stejně jako u zvířete emočně zatíženého. Tady by někde mohl být klíč k pochopení principu psychologické infekce. Kontrolu nad chováním převezmou primitivní oblasti sociálního mozku. Našim vývojovým předkům to mohlo ve chvílích krajního stresu prospívat. Jako dav zmohli víc. Ale teď jsme v civilizaci. Tvrdíme o sobě. Ovšem, jen do té chvíle, v níž se necháme proměnit na dav.